Na moderní přístupy ke vzdělávání se zaměřil workshop Talket, který účastníkům nabídl řadu zajímavých a aktuálních témat. Pojďte se na to podívat. O budoucnosti vzdělávání přišli do ostravského centra PANT diskutovat pedagogové, studenti, zřizovatelé školských zařízení i veřejnost. Cílem workshopu s názvem Talket 2.1 bylo především užší propojení vzdělávací komunity v regionu, vzájemná motivace a inspirace. Účelem tohoto workshopu tak je ukazovat učitelům nebo potažmo pedagogickým pracovníkům, ředitelům, pracovníkům municipalit, které mají na starosti vzdělání, to, jaké jsou problémy a zároveň trendy ve vzdělávání, jakým způsobem by se vzdělávání v České republice mělo ubírat, protože je poměrně zastaralé a řekněme, že na vzdělávání závisí vlastně budoucnost celé naší společnosti, takže je to proto, aby jsme měli blíž k těm lidem, kteří jsou ti rozhodující, kteří mají vliv na to něco změnit. K hlavním tématům workshopu patřilo například vzdělávání dětí v oblasti plýtvání potravinami, vyvážený životní styl, finanční gramotnost, volba budoucího povolání i úroveň a využívání moderních výukových materiálů. Svět se vymýjí čím dál tím rychleji. Tady bylo řečeno, že ta první průmyslová revoluce trvala 100 let, 200 let, ta čtvrtá průmyslová revoluce, která teď běží, ta je velmi rychlá, takže svět se mění, musí se měnit školy. Každá taková debata otevírá prostor pro změny ve školách. Je důležité, že se učitelé těchto debat účastní. Takže jenom dobře, škoda, že ten zájem není tak větší. Nejpodstatnější téma, za nás se budeme příštím roce zaměřovat na informační technologie, jejich využitelnost, spíš jako pochopení a rozvoj informačních technologií ve společnosti a samozřejmě na měkké dovednosti, na kritické myšlení, obhajobu svého vlastního názoru, vyhledávání informací, umět je nejenom třídit, ale i správně pochopit a obhájit si svůj vlastní názor.